Hallo, ich heiße Alex. Ahoj, jmenuji se Alex und ich begrüße Sie auf der heutigen Lektion a chtěl bych vás přivítat u dnešní lekce, ve které si řekneme něco o německých pozdravech, které se používají jak v Německu, tak v Rakousku, nebo naopak jenom v Rakousku a nebo v Německu. Beginnen wir mit der formalen Grüße. Začneme tedy s formálními pozdravy. Mezi ně patří Guten Tag, to určitě všichni znáte z učebnic, z časopisů, z knih, znamená to tady dobrý den, je to takový nejvíc rozšířený, pak Guten Morgen, dobré ráno, ale u tohohle pozdravu stačí, když řeknete pouze Morgen. Samozřejmě to není tak spisovné jako celé Guten Morgen, ale když to někomu řeknete, tak s tím nic neskazíte. Rozhodně je to lepší, než kdybyste někomu řekli hallo, samozřejmě neformální pozdrav. Jo? Takže když přijdete do restaurace a řeknete Guten Morgen, tak s tím rozhodně nic neskazíte, tak samo když řeknete jenom Morgen. Takový další formální pozdrav, která úplně nejvíc formální, je Willkommen, ale to se hodí spíš jako když k vám někdo přijde a budete ho chtít přivítat, protože to znamená jako doslova vítejte. A je to teda takový nejvíc vhodný, když k vám někdo přijde. Takový další pozdrav je Guten Abend a znamená to teda dobré odpoledne. U pozdravu dobrou noc, Gute Nacht, nepřidáváme to koncové N, na to si dejte bacha, až budete to někde psát, tak jenom Gute Nacht, ne Guten Nacht, to v žádném případě. Vypadalo by to asi divně, kdybyste někomu napsali Guten Nacht z N na konci. A takové ty informelle Grüße, neformální pozdravy, je jich spousta, ale já jsem vybral jeden takový nejvíc rozšířený a myslím si, že je úplně základní, který bude bohatě stačit, a to je hallo. V doslovném překladu to znamená ahoj. Je to takový asi nejvíc rozšířený německý pozdrav. Používá se jak v Německu, tak v Rakousku, ale zase je to neformální, takže se to používá spíš mezi kamarády, v rodině. Rozhodně, když budete ve škole, přijde k vám učitel, tak mu neříkejte halo, pokud si s tím netýkáte. Padalo by to divně a mohlo by na vás koukat skrz prsty. Ono se to nezdá, ale Němci zase ty pozdravy berou jakože mnohem víc vážný než Češi. Takže rozhodně používejte jenom formální pozdravy, když toho člověka neznáte pořádně. In Österreich häufig genießen sie diese Grüße. V Rakousku se používají tyhle pozdravy, to za chvilku vám je vyjmenuju, jsou teda pro Rakousko hodně specifické, takže když třeba uvidíte někde nějakého turistu a bude si povídat s někým a řekne Grüß Gott, tak 100% je to turista z Rakouska. Takže ty pozdravy jsou Servus, Grüß dich a Grüß Gott. Grüß Gott je takový nejvíc rozšířený rakouský pozdrav. Můžete se s ním setkat skoro všude, ale zase má takovou jednu velkou výhodu, že když přijdete někam v Rakousku a řeknete Grüß Gott, bez ohledu na dobu, kolik je hodin, ať už je ráno, ať je večer, tak prostě stačí říct Grüß Gott a je všechno v pohodě. Tady v Rakousku mají ty pozdravy takovou větší výhodu, že nemusí se orientovat podle času jako v Německu. V Německu, když řeknete Guten Morgen, tak je to prostě jenom dobré ráno. Za to, když řeknete Grüß Gott v Rakousku, tak to je prostě univerzální pozdrav pro jakoukoliv dobu. A Grüß Gott teda doslovně znamená pozdrav Pán Bůh. A ten druhý Grüß dich znamená zdravím tě. Pak při loučení používejte tyto výrazy. Nejrozšířenější je teda Auf Wiedersehen, taky můžeme zase říct jenom Wiedersehen, samozřejmě je to jenom méně formální, ale řadí se to taky spíš k těm formálním, nic s tím neskazíte, takže buď Auf Wiedersehen, anebo Wiedersehen, to už záleží na vás. A nebo Tschüss, to je ale neformální, na to si dejte bacha. To rozhodně nikde na úřadě neříkejte
A potom taky mají Němci takové jakože pozdravy, které se používají, když chcete dát někomu najevo, že se brzy uvidíte. Je to něco jako v angličtině see you later, takže to se používá prostě, když se uvidíte s tím dotyčným brzo, takže bis bald, bis abend a bis morgen. No, to je asi tak všechno z těch pozdravů a já doufám, že se vám dnešní lekce německých pozdravů líbila a budu se těšit na vás zase v příště si ukážeme nebo řekneme teda, jak třeba něco objednat v restauraci, jak si zařídit hotelový pokoj, nebo ty nejzákladnější takové ty sociální služby ve městě. Takže já vám děkuji, že jste měli trpělivost a shledali tohle video až do konce. Omlouvám se, že jsem vás teda připravil o 6 minut vašeho života a budu doufat teda, že vám to aspoň bude k něčemu v životě užitečné a naschledanou příště. Auf Wiedersehen.